Já bych sem chtěl na závěr ještě jednou poděkovat šéfovi Stanovi Gazdíkovi, že si na nás udělal čas, a zároveň bych sem se ti, šéfe, chtěl omluvit za to, že jsem ti tenkrát hnul žlučí tak, až jsem za to musel vyhodit. Strašně mě to mrzí. Tak když jsi to uvědomil, tak je vždycky, když to řekne důležité, člověk dělá chyby, a když se z nich poučí, tak je vlastně o to silnější.